Pírko z draka. Slovenská pohádka. V jednom velkém městě žil jeden hostinský a ten byl nejen velmi bohatý, ale také velmi lakomý a pišný. Měl mladou dceru, krásnou, ale ne tak lakomou a pišnou, jako byl sám. Nejraději si hrávala s chudým sousedovic chlapcem. Nosívala mu všelijaké dobroty, i když ji on mohl nabídnout nejvýš ovesný chleba. Dokud byli děti maličké, hostinskému jejich přátelství nevadilo. Ale jak dorůstali, začal mít strach, že se budou chtít vzít. Zakázal proto dcerce chudého Juru navštěvovat. Ale dívka se s chlapcem přesto scházela dál. Když hostinský viděl, že prozby ani pláné hrozby nepomohou, šel souseda navštívit. Ten váš Juro se mi nelíbí, řekl. Nechtěl byste ho dát někam do učení? Já bych to zařídil. Jak jste dobrý, děkoval mu chudý soused se slzami v očích, že se chcete o našeho synka tak dobře postarat. Hned zítra za mnou Jurku pošlete, řekl Hostinský a odešel. Druhý den ráno se Juraj rozloučil s rodiči a odešel k Hostinskému. Hostinského dcerka ho čekala za kuchyní. Jurajko, šeptala mu, dávej na sebe pozor, kdo ví, kam tě chce otec zavést. Podala mu svůj zlatý prsten. Tady máš můj prstínek a ty mi dej svůj, abych se měla čím těšit, až tady nebudeš. Juro si tedy vzal její zlatý prstínek a dal jí svůj mosazný. A slíbili si, že na sebe nikdy nezapomenou. Pak dívka odešla do kuchyně a Juro šel za jejím otcem. Ten ho posadil na vůz, že ho do učení odveze. Ale sotva dojeli za třetí les, kázal hostinský Jurovi se sednout z vozu. A teď jdi, kam tě nohy ponesou, řekl mu. A nevracej se dřív, dokud mi nepřineseš pírko z Draka. Obrátil vůz a bez pozdravu odejel. Jurko stál na rozcestí a nevěděl, co dělat. No co, tak se tedy vydám do světa, řekl si pak. Žít chci a snad nebude všude jen zle, možná bude i dobře. Netrvalo dlouho a přišel do města, ve kterém bydlel král. Ale královský hrad byl celý potažený černým suknem. Juraj se ptal lidí, co se stalo. Náš král měl krásnou dceru, řekli mu, ale Drak mu ji ukradl. Mnozí z nás ji už zkoušeli vysvobodit, ale nikomu se to nepodařilo. Drak totiž sídlí na druhé straně, až za dalekým mořem. Kdyby si ji vysvobodil, král ti dá Verunu za ženu a polovinu království k tomu. Juro tedy šel za králem a slíbil mu princeznu přivést. Ale potřebuji k tomu loď plnou potravin, řekl. Král i hned kázal loď postavit. A Juro usedl ke kormidlu a pustil se přes moře. Přistál u podivné země. Skály tam byly zlaté, tráva hedvábná, zvířata měla zlatou srst a ptáci zlaté peří. Na vršku se kroutil zámek na kuří nožce. Juro si dodal odvahy. Přistoupil k zámku, zaklepal na bránu a brána se otevřela. Princezna Veruna ho přivítala se strachem. Kde se tady vzal, dobrý člověče? Přišel jsem si pro tebe, řekl Juro, a pro pírko z draka. Schovej se rychle do mého pokoje, řekla princezna. Drak přijde za chvíli, kdyby tě tu našel, tak tě sní. V tom už se zvedl strašlivý vítr, a za chvíli vstoupil drak. Čichám, ženo, čichám člověčinu. Milý muži, odpověděla mu milá princezna. Když ani moucha ze světa lidí k nám nedoletí, kde by se tady vzal člověk? To si tu člověčinu nejspíš přinesl ty. Drak se uklidnil, usedl ke stolu a s chutí pojedl. Potom ulehl vedle své ženušky a usnul. Sotva začal chrápat, vyškubla mu veru na pírko. Co to děláš? Ani spánku mi nedopřeješ osopil se na ní Drak. Promiň, protáhla se princezna usnula jsem, a zdálo se mi, že by nebylo špatné vědět, jak by mě někdo mohl odtud odvést, kdyby se sem náhodou přece jenom dostal. Je zbytečné, abych ti to vůbec povídal zívl Drak. Protože se to nikdy nemůže stát. Ten člověk by totiž musel mít něco ze mne a tento můj zámek by musel při odchodu tam těmi pruty švihnout, aby se jeho brány navždy zavřely. Znovu zívl a znovu usnul. Sotva druhý den ráno odešel, dala Veruna pírko Jurovi. Potom odnesli na loď potraviny a většinu drakova bohatství. Švihli zámek třemi pruty a brány zámku se navždy zavřely. Drak se brzy dověděl, že byl přelstěn, ale nemohl lodi ublížit, protože Jura měl jeho pírko stále u sebe. Jak byl starý král šťasten, že opět vidí svou dceru živou a zdravou. Chtěl ji dát Jurovi za ženu a polovinu království k tomu, ale Juro řekl, že na něj čeká jeho milovaná, dcera Hostinského. Vzal si jen polovinu království a už spěchal do rodného města. K hostinskému vešel jako cizinec. Jeho milá ho ovšem hned poznala, ale neřekla nic. Jen ho s velkou radostí obsluhovala. Juro pak zaplatil hostinskému zlatem a hned ho také požádal o ruku dívky. Bude mi ctí, vzácný pane, breptal hostinský. Jen jestli dcerka svolí, mnoho ještě vzácnějších pánů už odmítla. Ale dcerka svolila s radostí a tak ji Jurovi dal. A tady mám protchána dárek, řekl Juro a podal Hostinskému pírko z draka. Hostinský se lekl a hned prosil Juru za odpuštění, že ho tenkrát tak zle vyhnal do světa. Spíš mého otce byste měl odprosit, řekl mu Juro, že jste ho natolik let připravil o syna. Hostinský tedy odprosil Jurova otce a daroval mu dračí pírko. A pírko se změnilo v překrásný diamant. A byla svatba a všichni se radovali.